Čau, vítejte u dalšího videa. Dneska taková malá úvaha na téma základních desek s chipsetem A620 a podobný low-endové desky. Totiž, když za mnou Asus přišel s tím, že hej, máme tady pro tebe tu desku A620, oh yeah! Tak si myslím, že moje reakce byla dost podobná jako u většiny z vás. Ten nejhorší chipset? Proč? Jenomže když si uvědomíme, že tahle deska stojí zhruba 3,5 tisíce, tak to není úplně málo peněz. Takže jsem si řekl, že se podívám alespoň na to, co ta deska umí, co je zač a proč vlastně stojí to, co stojí. A uvědomil jsem si, že to v podstatě vůbec není špatně, protože když se podívám o 10 let zpátky, co nabízely desky za 3,5 tisíce, ačkoliv měly třeba Bčkový chipsety, tak mi přijde, že vůbec o nic nepřicházíme. Tahle základovka, která je zhruba by oko 10 let stará, má úplně stejné množství USBček jako tahle. 2 trojky z 5 gigabitový a 4 USB dvojky, úplně to samé, co tady. Máme tam síťovku, máme tam výstupy, dokonce 3 video výstupy, stejně jako tady, akorát s tím rozdílem, že tady máme 2 DisplayPorty a 1 HDMIčko. Zvláštní portová výbava, ale asi se tomu nebudu nějak bránit. Síťovka, jednoduchá zvukovka a ještě ke všemu tady jsou separátní PS2 pro klávesnici a myš a tady je jeden combo jack. Nicméně ten zásadní rozdíl je ovšem v tom, že tahle základovka podporuje PCI Express Gen 4 v hlavním X16 slotu, podporuje 2 NVMe SSDčka používající PCI Express 4 na 4 linkách pro oba disky a potom ještě nabízí 2 PCI Express X1 na Gen 3. Co ale ta 10 let stará deska nenabízí rozhodně je 2,5 gigová síťovka a co určitě nebylo běžný, minimálně ne za ty 3,5 tisíce, je Wi-Fi s Bluetoothkem. Stejně tak je to podpora pro DDR5 paměti a to, co je v zásadě stejný, ještě jsem zapomněl zmínit, je absence taktování procesorů. Je to věc, která mně osobně přišla hrozně blbá, protože prostě proč bych se měl ošidit o možnost taktovat, když všechny Ryzen procesory umožňují taktování. Jenomže pak jsem si vzpomněl na to, co já furt říkám. Taktování je stejně mrtvý. Tahle základovka má adekvátně postavený napájecí kaskády klidně pro Ryzen 9, ačkoliv třeba jenom 7900, anebo Ryzen 7 7800 X3D a tak podobně. Ale ty procesory to naprosto v pohodě zvládne. No a když se vcítím do role, že si chci jenom postavit počítač, drbnu tam procesor, ramky, grafiku a NVMe SSDčko, tak v podstatě o nic moc víc stejně nemám zájem. Jedna z hrozně fantastických vlastností, která na těch deskách je a dokonce už i v téhle cenové kategorii, je BIOS Flashback. Já, pokud jsem trošičku takovej nejapnej, je to kvůli tomu, že tohle video točím už asi po třetí. Neptejte se, proč prostě se to stalo. V tom minulém pokusu jsem úmyslně při aktualizaci BIOSu tuhle desku zabil, že jsem vypnul v průběhu aktualizace zdroj. Naštěstí BIOS Flashback funguje podle představ, aktualizoval se BIOS, nově funguje a je úplně absolutně fantasticky bezproblémová, což je úplně nejlepší, protože v tuto chvíli minimálně vím, že u Asus desek můžu dát ruku do ohně za to, že to skutečně bude fungovat i za předpokladu toho, že vám například vypadne elektrika v průběhu aktualizace. Tohle by mimochodem mělo fungovat i u ostatních výrobců, akorát to nemám ověřený a neměl jsem dostatečně levný základovky, který bych byl schopný obětovat a ochotný k tomu procesu. Čím více na tuhle základovku koukám, tím víc mi přijde jako skutečně to, co já jsem si představoval za sebe, že hele, tohle je docela zajímavá střední třída. Vytknul bych tomu ovšem pár maličkatých věcí. Za prvý jsou to konektory pro ventilátory. Najdete tady jenom 2 konektory pro skříňové ventilátory a 1 ventilátor pro chladič procesoru, což mi přijde málo. Čekal bych, že tam budou alespoň 3 nebo 4. Pokud ne, tak alespoň za sebe si myslím, že by ta cena neměla přesahovat 3000 korun. Konec konců existují i edice, které například nemají bezdrátovou síťovku a ta je zhruba od tak nějak 5-6 stovek levnější a to je jako v pohodě.
konektory vepředu nemají integrovanou záslepku a tak podobně. Nicméně i tak, tahle základovka podporuje všechny Precision Boost Overdrive, takže když do toho dáte třeba Ryzen 7900 a zapnete, odeberete všechny ty limity, tak ten procesor by měl být schopný si brát až o něch asi 180 W, tuším, prostě maximální výkon, který může, což je naprosto fantastický. PCI Express Gen 4 podporuje ty nejnovější, nejrychlejší, nejsilnější grafiky, které jsou dneska k dostání, včetně RTX 4090 a novější standard PCI Express 5. generace nebo cokoliv jiného nám stejně nepřinese žádný benefit, alespoň dnes. No a za předpokladu, že byste chtěli používat NVMe SSDčka 5. generace PCI Expressu, tak úplně nepředpokládám, že vás nějak bude zarážet cenovka 3500 za desku, protože si za ní velice rádi dáte o několik tisíc navíc. Proč o tom mluvím? Protože čím více koukám na tuhle základní desku, ačkoliv bych si přál, že by byla například v ATX-ovém formátu, podstatně větší než tahle, právě kvůli možným rozšířením, tak o to víc si uvědomuju svoji chybu u počítače za 25 000, ačkoliv si stále stojím za tím, že měl být postavený na AM5 právě kvůli mladosti tohoto ekosystému. Postavení na Bčkovém chipsetu bylo s velkou pravděpodobností zbytečný mrhání peněz, který se dali přesměrovat například do výkonnější grafické karty. Co si myslíte vy? Myslíte si, že tahle základovka je něco tak nehorázního, že byste si to do kompu nedali? Já jsem si to myslel, ale potom, co jsem tady s tím chvilku nějak bojoval a zápolil a říkal jsem si, že to furt je špatný, tak jsem nakonec zjistil, že není. Protože tady je opravdu všechno, co si dokážu představit, že byste mohli chtít. Dvojice ARGB i RGB konektorů, jak na spodku, tak na kraji. USB-C na přední panel, fantastický. Jedno hlavní USB pro 2 trojky jako Ačka a potom ještě 2 interní konektory pro celkem 4 USB dvojky vepředu. S výjimkou toho, že bych opravdu rád viděl tuhle desku v ATX-ovém formátu, který Asus vůbec nedělá, i když nějaký výrobci jo, tak na tom nevidím v zásadě vůbec nic špatného. Budu rád, když se podělíte o svoje názory dole v komentářích. Štve mě, že nejlevnější desky stojí třeba 3000, ale zase na druhou stranu dostáváte za to už poměrně dost solidní kus hardwaru. Alespoň co se této základovky týká. Doufám, že jste dostali nějaký solidní kus informací, že jste si z tohoto videa něco odnesli. Pokud se vám líbilo, já budu hrozně rád, když na ně dáte like, přihlásíte se k odběru. Hrozný díky patří všem legendám, kteří jsou připojeni k kanálu. A to jak tady, tak na hlavním kanále, na který se klidně můžete podívat. Pro dnešek z mojí strany naprosto všechno. Díky, že jste tady byli. Já se na vás budu těšit zase příště. A do té doby se mějte krásně. Zatím páčko.